Ahoj, tak já se hlásím tady z Jizerských hor, z Pěnčína a dneska jenom krátce bych chtěla vám říct jeden takový tip, který mě připomněla jedna moje kamarádka, a to je získávání odpovědí na otázky, na které si myslíme, že odpovědi neznáme. A ona k tomu používá takovou zvláštní věc a připomněla mi to a tak vlastně já jsem začala používat ji také. A teďka bych vám chtěla ten tip dát, abyste třeba taky mohli získat odpovědi na své otázky anebo se dobře rozhodnout v nějaké situaci, na kterou neznáte jako přesně řešení, odpověď a nemáte třeba zrovna nikoho při ruce, kdo by vás vyslechl, poradil a tak. Takže já jsem začala používat k odpovědím na moje otázky přírodu. Mluvím s přírodou a ona mluví se mnou. A když mám nějakou otázku, tak vyrazím do přírody. Já teda hodně chodím s naším pejskem, takže vlastně já s tou přírodou mluvím každý den. A připravím si otázky. Je takový jako lepší, když člověk jde do té přírody sám a klade ty otázky nahlas. Jo, to, co řekneme nahlas, má vždycky větší váhu, než to, co si myslíme v hlavě. To, co vyslovíme nahlas, už myslíme tak nějak trošku jako vážnějc, jo, než to jenom v té hlavě, ty myšlenky se nám honějí. Takže je lepší, takovej dobrý tip je mluvit s tou přírodou prostě nahlas. Říct jí tu otázku a být vnímavý pro tu odpověď. Já teďka budu navazovat na tohle video dalším videem a to přesně se pokusím předat vlastně ty věmy z té přírody, které mi dala na otázky, které jsem se jí ptala. Takže moje doporučení, když mám nějakou situaci, kde se neumím rozhodnout, nebo prostě řeším si něco, nevím jak dál a tak, to prostě je jasný, tak jdu do přírody a nahlas s ní mluvím a ona mi odpovídá. Ty odpovědi jsou vlastně jenom pro mě, protože jak jsem s tou kamarádkou diskutovala, tak když jsem jí posílala nějaké odpovědi, které mi příroda dala, tak ona si je vysvětlila úplně jinak než já. Takže doporučuju nekonzultovat ty svoje odpovědi, tak nějak důvěřovat tomu, že vždycky to, co mně přijde jako odpověď, je pro mě správně. Jo? Tak a pak to prostě nemůže nefungovat. Tak to byl takový můj tip, který bych vám chtěla dát a budou následovat videa, kde vždycky nejdřív teda kladu tu otázku a potom přijde ta odpověď. Tak jo, tak doufám, že vám to něco dá a třeba vás budu inspirovat. Tak budou následovat videjka. Takže první otázka zní: mám nějaký projekt, který jsem nějak vymyslela a mám ho tak nějak prostě nejen v hlavě, ale i prostě na tom papíře a mám se do něj vrhnout. Bude to vlastně úspěšný projekt? To byla ta otázka, kterou jsem prostě kladla si přitom, když jsem vycházela ze dveří. Takže odpověď je následující. Takže vidíte sami, že zřejmě to bude lavina. Další otázka se týkala také toho projektu, který bych ráda uvedla do chodu a kladla jsem si otázku, není to blbý, není ten projekt prostě blbej? A tedy odpověď jsem si vysvětlila, že ne, je ojedinělý.
Jo, je to zelená rostlina ve sněhu. Něco, co jen tak běžně není. Takže to je ta odpověď. Poté jsem si samozřejmě kladla otázku, jestli mě to uživí. Tedy uživí mě to? A tedy odpovědí je cesta a dům. Jo, to já tam vidím. Takže ano, jsem v klidu, uživí mě to. Další otázka pak byla taková víc filozofická, jako že položila jsem jí tak, už několik projektů jsem rozjela, ale některé nevyšly. Tak jak to teda je? Můžu si být jistá? Odpovědí jsou 3 suché stromy a vedle bříza, která je živá. Takže já jsem si to vysvětlila tak, že ne každý nápad nebo každý projekt se povede, ale když se to neskusí, tak ta souška nebude. Takže jo, takže to mám takové potvrzení, že prostě zkusit se to musí a vyjít to může. Tak a pokračujeme dál, protože jsem člověk neustále nejistý, takže jsem se zase zeptala, kde mám tu jistotu, jako je to takový nejistý všechno, taková nejistota mě jako přepadla. A pak se mi ukázal obrázek. Kdy vlastně smrk je pro mě taková radost a takový jako radostný vyjádření něčeho. A pod tím smrkem je takovej kruh, který jsem si vysvětlila, jako že to je takový kruh bezpečí. No a další otázka. Bude vlastně to, co chci uvést do chodu, někoho zajímat? A mám do toho jít sama nebo s někým? Takže jako odpověď tam vidím spoustu malých stromečků plus 2 velké vzrostlé smrky. Takže ty 2 vzrostlé smrky vidím jako spolupráci s někým a ty malé stromečky možná jako klienty. Takhle bych si to asi vysvětlila. A další otázka. Budu mít vůbec tolik nápadů do toho projektu, abych byla úspěšná v tom projektu? Odpovědí je pole, které je v mlze a jakoby po pravé straně je cestička. Takže asi ještě teďka nejsem schopná třeba dohlédnout, jak ten projekt bude probíhat a je to ještě v mlze. Ještě to jako nejsem schopná třeba uvidět, jo? Takže to je pro mě ta odpověď. A ještě druhá část té odpovědi byla vlastně, že jsem viděla pole, které mě připomnělo moře. A říkala jsem si, že se nemusím bát, že budu mít moře nápadů. No a další z otázek, jako jich bylo mnoho, já takhle komunikuju vlastně celou tu cestu, tak jenom už budu končit s prostředkováním těch odpovědí, ale další otázka byla, co se týkala času a vlastně kdy jako je ten správný čas teda začít s tím projektem.
No a až prostě opadá listí z dubu. To znamená pro mě jako vysvětlení kdykoliv. Začni hned, prostě z dubu listí nikdy neopadá. Takže když nezačneš hned, nezačneš nikdy. Takže na otázku, takže mám teda začít hned, se stalo tohle. Náhle jsem viděla zabodnutý klacík, který vlastně byl jako živý, a tak jako kdyby mě říkal, teď si těla do živýho. No a myslím si, že poslední otázka se týkala nějaké spolupráce, jestli v současné době je někdo, kdo by mohl se mnou spolupracovat. No tak odpověď už asi nechám na vás. To už si nechám pro sebe, co jsem si vydedukovala. A potom, když jsem vlastně šla už domů, tak jsem si už jen tak natáčela prostě les, protože to ráda dělám. No a krákoral tam krkavec. Ono to tam moc není slyšet, já to tam na ten konec dám, ale vlastně krákal z jedné strany i z druhé strany. Takže to je takové potvrzení, že všechno, co jsem slyšela nebo si vysvětlila, že je správně. To potvrzuje krkavec. Tak, ještě než se rozloučím, tak bych ještě ráda dodala jednu věc. Existují různé vysvětlení pro různé věci v přírodě, které se můžete třeba dočíst v nějakých různých knížkách. Jo, když vás nenapadne prostě ta odpověď, tak jak jsem říkala, že prostě buď vás to napadne nebo ne, tak ještě je možnost vlastně vyhledat různé symboly, co znamená třeba jaké zvíře v přírodě nebo jaký strom. A vlastně to nám taky může hodně pomoct v tom výkladu toho rozhovoru s přírodou. Tak jo, tak kdyby někdo měl nějaké otázky nebo třeba i zájem o procházku, rozhodně mě kontaktujte. Budu se moc těšit a budu mít radost, když mi dáte vědět, jestli taky vám příroda něco řekla. Vidíte, že já už mám přestat mluvit. Mějte se hezky. Ahoj, ahoj.